Takže ahoj, já vás vítám u tohle hodně speciálního videa. V tomto videu se budu snažit vám nějak vysvětlit, co se mi stalo minulý týden v pátek, no sice minulej. A hlavně vám taky chci říct, co očekávám do budoucna minimálně do konce prázdnin, těch hlavních, které jsou v srpnu. A chci to nějak celý potom zhrnout, říct vám, jak si to asi představuju, co bude dál. A asi nějak tak, takže se na to můžeme rovnou vrhnout. Jako první vám chci jenom říct, že konečně jsem se dopracoval k tomu, že jsem si koupil PlayStation 5. Takže můžete očekávat rozhodně videa, nebo spíš šampionáty, které budou už vyloženě z NHL 26, 27 a podobně. Vydaný přímo z PlayStation 5. A teď vlastně, abych se dostal k tomu, co se stalo. Normálně, jak jste si na mém kanále mohli všimnout, tak z začátku už jsem tam měl naplánovaný pár olympijských videí, které jsem měl v plánu vydat. Všechno bylo v pořádku, akorát z ničeho nic mi zrušili první, nebo spíš třetí simulační den. Nevím přesně, co tam bylo, to jsem se nějak nedočetl, co tam porušuju a podobně, ale prostě napsali mi, nebo spíš mi to video smazali. Řekl jsem si, OK, tak dám jenom výsledky, nic se neděje, což jsem psal do komunity, že jsem doufal, že už se nic nestane. No o následující den později jsem vydal další video, tentokrát 5. den. Jsem chtěl dát v pořádku, jsem to chtěl vydat, naplánoval jsem to. Napsali mi znovu, že mi to video smazali a že mi dali už první výhrůžku na smazání kanálu a že pokud se to stane ještě dvakrát, tak mi ten kanál smažou. Tudíž já samozřejmě celý vystresovaný, vynervovaný, nevěděl jsem vůbec, co mám dělat, protože jsem věděl, že vůbec nic neporušuju. Vlastně ani nějak jsem se nedopádal k tomu, proč mi to zrušili, nebo co jsem tam vlastně porušoval, to nevím. Prostě jenom mi napsali, že mi video smazali, tak jsem se nakonec rozhodl, že ty olympijské hry nakonec celkově zruším, že je prostě nebudu vydávat, že nebudu riskovat. Takže pokud jste si říkali, proč ta simulace olympijského turnaje žen i mužů nevychází, tak to bylo z tohohle důvodu. Moc se za to omlouvám, není to moje chyba, prostě asi tam bylo něco, co prostě porušovalo ty zásady YouTube, nemůžu za to, není to moje vina. Ale prostě stalo se, takže z olympijského turnaje maximálně co tak nechávám, tak je ta ukázka toho olympijského turnaje. Nic víc asi vydávat už nebudu o olympijských hrách. Takže fakt nedivte se tomu, proč jsem to nevydával. Já hrozně jsem se na ty olympijské hry těšil a když jsem sledoval ten zahajovací ceremoniál, tak jsem prostě skoro i toho brečel, jak moc jsem se na ty olympijské hry těšil, že prostě budu vydávat simulace, budu vydávat ty simulační zápasy. Celkově některé zápasy byly hodně zajímavý. Třeba ze začátku ženský šampionát, tam Kanaďanky a Američanky třeba vůbec nevyhrávali, tam bylo hodně to vyrovnaný. Holce ale nedalo nic dělat. Prostě jsem ty videa musel zrušit a nakonec to vůbec to nedopadlo. Nic. Teďka, jak dokončí tyhle nájezdy, tak se přesuneme asi do toho, co ještě můžete očekávat na tomhle mým YouTube kanále. A pak asi to celkově zhrnu. Takže dokoukejte nájezdy a vidíme se za chvilku.
A jsme zpátky, jak můžete vidět, tak šampionát ve Švýcarsku, který je vlastně od 15. do 31. května, neruším vůbec. Budu ho chtít rozhodně vydat. Žádný, doufám, problémy už tam nebudou, prostě normálně to zase mluvou na NHL 26, tam snad už žádný problémy ani nic takového zabranování nebude. Šampionát samozřejmě budu už přetáčet, jakmile budou hotový soupisky a budou na NHL vydaný celý šampionát, tak ho začnu přetáčet a začnu zpracovávat. Mělo by to být normálně od 15. do 31. Ty zápasy asi budou vydávat kolem 3. 2. odpoledne, podle toho, jak budu zvládat s prací a se školou. Poté, po tomhle šampionátu ještě bude tady tohle šampionát od 15. do 21. června. Se můžete těšit na přátelský šampionát, který je v africké oblice. Poprvé je šampionát rozdělený do 2 skupin, že nově to byla dříve jenom jedna skupina, kde se hrál každý s každým. Nově je to rozdělený do 2 skupin a turnaj trvá týden, což znamená, že vlastně první 3 nebo 4 dny budou zápasy v základní skupině, pak bude semifinále, vždycky 2 z každé skupiny půjdou do semifinále a pak bude finále a vždycky vítěz toho daného šampionátu postoupí do toho následujícího přátelského šampionátu, který zatím nevím, kam to budu dávat, možná když tak dejte mi nějaký rady, tipy, kam byste chtěli, aby ten příští šampionát byl. Rozhodně nedávejte nějakou Kanadu, Spojené státy, Finsko nebo takovýhle tým, protože tady ty silný týmy tam nedávám. Česko samozřejmě bylo teďka výjimkou, protože jsem chtěl, aby to byla menší změna, ale rozhodně neskoušíte tam dávat nějakou Ameriku, Kanadu, protože tam to 100% dávat vůbec nebudu. Nějaký ty asijský státy, možná ty africké i Jižní Ameriku klidně můžeme vymyslet nějaký asijský tým, třeba ví, že Argentina a Brazílie je v Mezinárodní olympijské federaci, takže hokejové federaci, takže to můžeme klidně potom něco dát z toho dohromady. Ale prostě letos je to v africké oblice, poprvé je to vlastně šampionát, takže se máte rozhodně na co těšit. Jak jsem říkal, bude to vycházet od 15. do 21. června letošního roku a bude to vlastně poslední akce do konce prázdnin. Pak už vlastně budeme zase tak dlouho čekat, než budou nějaký ty šampionáty, jako jsou třeba junioři nebo něco takového. Možná mezi tím budu vycházet budu vydávat nějaký přátelský šampionáty, to se ještě domluvím, to se ještě samozřejmě rozhodnu, domluvím se potom ještě s někým, že bych to mohl s někým zahrát. Ale tohle teda je všechno. Teď si teda přesuneme tu poslední fázi tohohle videa, kde vám teda vysvětlím, co si představu od toho dalšího, od budoucna vlastně na tomhle mém kanále. Dobrý, uvidíme se za chvíli. Takže jsme tu zpátky, jak vidíte, zase nájezdy, jak jinak, protože celý zápas mi přišel úplně zbytečný. Ale prostě, abych si dostal teda k tomu, jak to teda bude dál. Teďka momentálně za ty 3 měsíce asi moc videí vycházet nebude, jelikož mám tu výhrušku do 7. května, kdy mi jakoby ta platnost té výhrušky se změní. Což znamená, že neočekávejte nějaký velký turnaj, maximálně tak budou vycházet asi, mám v plánu 2-3 přátelský zápasy, 2 mužský, 1 ženský, ale prostě neočekávejte ode mě žádný šampionáty, nic takového, protože já mám fakt strach, aby mi ten kanál nezrušili. A co si představuju do budoucna, tak samozřejmě šampionáty budu vydávat nadále, bohužel co se týče teda olympijských a za 4 roky, tak ty asi už vydávat nebudu s tím, co mi to dělalo teďka, tak já s tím mám fakt špatné zkušenosti, to už nikdy vydávat asi nebudu. Co ještě rozhodně vyjde, a to je vlastně na konci tohohle roku, tak vyjde ženský šampionát a ten by mělo být od 6. do 16. listopadu, ten 100% vyjde. To je podobně jako vlastně minulý rok jsem simuloval celý šampionát žen 2025, který se hostil Český Budějovice, tam jsem mimochodem i byl. Takže na ten ženský šampionát se můžete těšit. Rozhodně vás o tom nepřipravím, samozřejmě budu muset se naučit ten nový formát, jelikož nevím, jestli to víte, tak od letošního roku je ten šampionát rozdělený na 2 souběžně silné skupiny, není to rozdělený na silnou a slabou skupinu, takže se ještě budu muset naučit, jak to udělávat, kde se přesně podle toho celkového, prostě podle toho formátu, abych to nějak nerušil.
Přemýšlím, co ještě dodat k tomu všemu závěru. Asi nic, pokud máte nějaké otázky na mě, tak rozhodně pište do komentářů, já to budu pročítat. Můžete klidně říct cokoliv, já to budu pročítat, rozhodně se vám zkusím odpovědět. Můžete klidně i něco vymyslet, nějaký nápady na šampionáty. Nic už mě nenapadá, co bychom mohli ještě dělat, už tak toho máme za ten jeden rok docela dost. Máme tam vlastně 2 přátelský šampionáty. Jo, to jsem chtěl připomenout. Přátelský šampionát, který byl naplánovaný v Bulharsku v březnu, tak nevydám, protože jak jsem říkal, nechci vydávat teďka žádný velký šampionáty, takže ten šampionát v Bulharsku vůbec nevyjde. To je jedna věc, ještě kterou jsem zapomněl kompletně zmínit. No a to je vlastně asi tak všechno, takže rozhodně lajkujte, odebírejte, pište mi nějaký komentáře, rozhodně to budu pročítat. Děkuju vám za zhlédnutí celého tohohle videa. Děkuju vám fakt za podporu. Už teď jsme překonali hranici 300 odběratelů, teď bych chtěl novou hranici 500 odběratelů, tak doufám, že se k tomu někdy dokopeme. A možná pokud budete fakt hodně dobří a těch 500 odběratelů dáme, tak nově bych už ty šampionáty mohl i komentovat. Což hádám, že by většina z vás uvítala, protože hádám, že tady tyhle šampionáty asi moc nějak nemají moc velkou publikaci, když tam nikdo nemluví, prostě jsou tam jenom komentáři. Já to chápu, ale prostě já jsem takhle na to zvyklý, takže uvidíme, zda pokud získáme těch 500 odběratelů, tak už bych mohl začít mluvit normálně i klasicky. Dobře, děkuji vám za zaslednutí, jak říkám, odebírejte, lajkujte, pište komentáře, já si vás přečtu a uvidíme se tedy u nějakých přátelských šampionátů, ale minimálně se uvidíme až tedy v tom květnu na tom šampionátě ve Švýcarsku, který budu tam simulovat. Dobře, ještě jednou děkuju a zatím se mějte a užijte si zbytek videa. Čau.